mají lidi? Středověk, ošklivá doba. A ten záchod, fuj! A ani papír neznali. Lidi byli pěkně špinaví. V době nedávno minulé a dokonce i dnes se setkáme se suchými záchody. Aspoň, že ten papír už je. K dosažení čistoty těla používáme vodu. Sprchujeme se, myjeme si ruce i obličej. Většina lidí však použije po toaletě jen suchý papír. Už si ani nedokáži představit, že bych své špinavé ruce utřela jen suchým papírem. Myslíme si, jak jsme čistotní, a přitom suchý papír. Pak si omyjeme ruce a ani to nedělají všichni. Na co vše pak sahám já po nich, radši ani nemyslím. Vy takový být nemusíte. A ani nemusíte se staženými kalhotami přesedat na jinou mísu či jít do sprchy. Poznejte se mnou novou dimenzi hygieny. Elektronický bidet. Jak toto zařízení funguje? Je to zcela jednoduché. Například náš taťka. Posadí se na příjemně předehřáté prkénko na nastavenou teplotu. Přečte si noviny, po vykonání potřeby stiskne pár tlačítek, což ho hrozně baví. A než dočte odstavec, je umytý a usušený. A pak? Pak v klidu vstane, oblékne se a spláchne. A i to prkénko se pomalu po něm sklopí. I pro mamku je bidet skvěle zařízen. A pomocí druhé trysky se může umýt, jakmile si odskočí na malou. A zvlášť po porodu to teď oceňuje. Představa použití papíru na citlivou část jí nahání husí kůži. Tento způsob hygieny ocenil i její gynekolog, kterého již nenavštěvuje tak často s tím, co nás, ženy, skoro pořád trápí. A obzvlášť oceňuje, že mě už nemusí utírat zadek. Taky vás to určitě nebaví, co? No prostě super věcička. Instalaci taťka zvládl levou zadní. Stačí připojit pomocí dodaných součástek na vodu, zapnout do zásuvky a začít používat. Prostě nová úroveň hygieny. A i vy teď můžete být čistotnější. Ahoj!